Vážené dámy, vážení pánové, dříve než mnohé z vás přivítám jmenovitě, dovolte, abych připomněl, co sice všichni dobře víte, ale co prostě nelze nezmínit. V době, která je opět dobou svým způsobem pohnutou, se scházíme na místě protknutém zvůlí nejen nacistické, ale následně komunistické justiční perzekuce. Rozsudky smrti si zde vyslechli představitele prakticky všech oborů a všech odborností. Osobnosti významné či osoby svého času neznámé. Ale ať již to byla Miláda Horáková, nebo například advokátní koncipient Jaroslav Borkovec, všichni si nepochybně zaslouží, abychom je v úvodu této konference uctili pietní minutou ticha s tím, že následovat budou hymna České republiky a hymna advokacie. Prosím, povstaňte. Vážení, je mi ctí, že mohu přivítat jak významné představitele justice v tom širším slova smyslu, kteří dnes povětšinou, tak historiky, kteří dnes povětšinou jsou a doufám, že nadále budou nedeformovanou pamětí společnosti. Dále mi dovolte, abych přivítal tyto vzácné hosty, jejichž účast potvrzuje význam dnešní konference. Vítám ministra spravedlnosti Slovenské republiky, bývalého předsedu Slovenské advokátní komory, velkého přítele české advokacie a snad i mého, Viliama Karase. Stejně tak vítám českého ministra spravedlnosti, mimo jiné rovněž advokáta a snad i mého přítele opět Pavla Blažka. Do třetice jsem měl přivítat ministra Šalamouna, ale toho tady nevidím, jestli je schovaný. Pane ministře, vás jsem pasoval na advokáta a vy se schováte. Takže vítáme ministra pro legislativu a předsedu Legislativní rady vlády Michala Šalamouna. Dále si dovoluji přivítat domácího pána, to je předsedu Vrchního soudu v Praze Luboše Dörfla. Svého nástupce ve funkci předsedy, zaplať pánbu, Roberta Němce. A vrchní státní zástupkyni Lenku Bradáčovu. V úvodu jsem relativně taktně označil tuto dobu a předsedu Slovenské advokátní komory, pana doktora Puchalu jsem zapomněl, ale já ho nemám na papírech teda. Jo. Promiň, prosím tě. V úvodu jsem relativně taktně označil tuto dobu za pohnutou. Je to horší a mnohem horší. Nepříčetnost Ruska apokalyptické záběry z Ukrajiny. Podobné jsme si navykli sklížet v černobílé podobě v rámci historických filmových dokumentů. Nám se vší tvrdostí připomněli, že to, co jsme považovali za dávné a pominuté, nejpozději od 24. února tohoto roku dávné není. Když tomu připočtené chování nikoliv nevýznamných populistických politiků a vedle nich, omlouvám se, uřvaných samozvaných rádoby zachránců národa, jejichž projevy pod praporem v jejich pojetí svobody slova nejsou ničím jiným než projevem obdivu k základním prvkům přinejmenším autoritářských režimů. Když dobře víme, že od autoritářského režimu je k tomu totalitnímu jen malý krůček. To vše při zkušenosti, že zneužitá justice je vedle represivních složek státu jedním z hlavních totalitních bičů na demokratické principy, na základní ústavní práva a svobody. To vše v součtu podtrhuje význam a aktuálnost dnešní konference na téma politických procesů. A ten s vedením protistátního spikleneckého centra včera s Rudolfem Slánským charakterizoval Pavel Rychecký v doslovu ke knize Jana Chudimy Rudolf Slánský tak, že ona charakteristika, dle mého, dopadá na politické procesy a podobu zneužité justice v podstatě obecně. Cituji. Předpojatý soud, absurdní role obhajoby, křik žalobců, hněv veřejnosti. Tak ve zkratce vypadá jeden z největších soudních procesů moderní doby a je stejně vymknutý z kloubů jako éra, v níž se uskutečnil. A nyní již po tomto stručném úvodu ze strany moderátora prosím o průvodní filmovou ukázku, kterou stejně jako ostatní pro účely konference laskavě zapůjčil Národní archiv. Poté přistoupíme již k vlastnímu programu. Před senátem Státního soudu v Praze byl 20. listopadu zahájen proces s vedením protistátního spikleneckého centra. Před soudem stanula banda vyvrhelů, trockisticko-titovských, sionistických zrádců, nepřátel československého lidu a lidově demokratického zřízení v čele s Rudolfem Slánským. Snažili se oslabit jednotu československého lidu, zmařit jeho cestu ke šťastné budoucnosti a převést ho zpět do područí západních imperialistů. Slova se ujímá státní prokurátor doktor Jaroslav Urválek. Státní prokurátor žaluje vedení protistátního spikleneckého centra v čele s Rudolfem Slánským. Žalují Rudolfa Slánského, bývalého generálního tajemníka Ústředního výboru Komunistické strany Československa, Bedřicha Gemindera, toho, že jako trockisticko-týtovští sionističtí, buržoázně nacionalističtí zráci a nepřátelé československého lidu, lidově demokratického zřízení a socialismu vytvořili ve službách amerických imperialistů a řízeni nepřátelskými západními rozvědkami protistátní spiklenecké centrum, podkopávali lidově demokratické zřízení, mařili budování socialismu, poškozovali národní hospodářství, prováděli špionážní činnost. Slovo za slovem odhaluje státní prokurátor vinu spiklenecké bandy, která poškozovala národní hospodářství, prováděla špionážní činnost a snažila se likvidovat lidově demokratické zřízení v Československu. Před soud předstupuje pohlavár spiknutí, bývalý generální tajemník Komunistické strany Československa, zrádce a špion Rudolf Slánský. Dopustil jsem se strašných, hrozných zločinů, Dopustil jsem se nejpodlejších zločinů, jakých se kdo může dopustit. Vím, že pro ně není žádných polehčujících okolností, žádné omluvy, žádné schovívavosti. Zasluhuju právem to opovržení, to velké opovržení a tu velkou nenávist, kterou jsem dnes cítil zde, za svými zády, během potlesku, který se ozval po řeči státního prokurátora, když podával návrh na rozsudek. Nezasluhují jiný konec svého zločinného života, nežli konec, jaký navrhuje státní prokurátor. Jsem vinen, jak jsem se doznal od prvního okamžiku mého vyšetřování. Způsobil jsem jako aktivní účastník protistátního spikleneckého centra pod vedením Rudolfa Slánského československému pracujícímu lidu tak strašné škody, zejména v československém hospodářství, že se nedají ani přesně vyčíslit. Soud pak prosím, aby pokud je to možno, při těžkosti mého provinění přihlížel k tomu, že jsem od dne mého začení pravdivě vše vypovídal, jak o své vlastní velezrádné špionážní a sabotážní činnosti, tak také o velezrádné špionážní a sabotážní činnosti celého našeho centra, pokud mi byla známa. Člověku se ani nechce věřit. A teďka už poprosím o úvodní vystoupení nejdříve doktora Petra Tomana. A dovolte mi, než začne doktor Toman hovořit, abych z místa moderátora učinil to, co bývá mnohdy neprávem opomenuto. To je, abych poděkoval Petrovi Tomanovi a jeho skvělému týmu za to, že po úspěšné realizaci projektu Advokáti proti totalitě je opět hlavním iniciátorem společensky významné a já doufám, že ne poslední akce. Děkujeme, Petře. Dobrý den, dámy a pánové. Já ještě poprosím o jednu vcelku mrazivou ukázku. To, co slyšíte, je autentický zvukový záznam více jak minutového potlesku veřejnosti, sedící v této soudní síni, který zazněl ve čtvrtek 27. listopadu 1952. Zazněl po závěrečné řeči státního prokurátora Josefa Urválka. A zazněl po těchto jeho slovech, po tomto návrhu na vyslovení trestu smrti pro všechny obžalované, kteří tady seděli v první řadě. Občané soudci, ve jménu našich národů, proti již svobodě a štěstí zločinci povstali. Ve jménu míru, proti němuž se hanebně spikli. Žádám pro všechny obviněné trest smrti. Nechť váš rozsudek dopadne jako železná pěst, bez nejmenšího slitování. Nechť je ohněm, který do kořene vypálí tuto hanebnou hlízu zrady. Nechť je zvonem, volajícím po celé naší krásné vlasti k novým vítězstvím na pochodu k slunci socialismu. Od čtvrtka 20. listopadu, tedy přesně před 70 lety, probíhal v této soudní síni proces s Rudolfem Slánským a dalšími 13 obžalovanými. Na jeho konci padlo 11 trestů smrti a 3 doživotní tresty. Vynesl je Státní soud v Praze, který v této budově působil od října 1948 do konce roku 1952 a v této době vynesl kolem 27 tisíc rozsudků za takzvanou protistátní činnost. Nikdy v historii nepadla česká justice tak hluboko, jako v těchto dnech. To, co se odehrávalo před 70 lety v této soudní síni, za touto originální ohrádkou pro obžalované a svědky, nebyl soudní proces, ale zinscenované divadelní představení, včetně závěrečného potlesku. Na jeho konci ovšem nebyl spravedlivý trest, ale předem připravená vražda. Dokonána byla popravou 11 odsouzených ve středu 3. prosince 1952 na dvoře Pankrácké věznice kousek za těmito zdmi. Bohužel se tohoto zrůdného představení zúčastnilo 5 soudců v čele s doktorem Jaroslavem Novákem, 4 státní prokurátoři v čele s doktorem Josefem Urválkem a také 5 obhájců v čele s doktorem Vladimírem Bartošem. Všichni, až na soudce z lidu, to byli právníci vystudovaní na Karlově univerzitě během první republiky, tedy v demokratickém státě. A přesto přijali svoji účast na tomto vražedném představení a stali se jeho hlavními postavami. Nebyli však sami. Na jiných místech, ať již v této soudní budově nebo na sekretariátu UVKSČ, seděli mnozí další, kteří proces předem pečlivě naplánovali. Schválili jeho scénář. Donutili obžalované i svědky naučit se z paměti jejich výpovědi a mimo budovu soudu a především mimo soudní senát rozhodli o udělených trestech. A mluvili česky a rusky. V tomtéž roce, tedy 1952, pronesl Karol Bacílek, tehdejší ministr národní bezpečnosti, na konferenci KSČ tato slova. O tom, kdo je vinný a kdo nevinný, kde končí omyly a chyby a kde nastává trestní odpovědnost, rozhoduje strana za pomoci orgánů národní bezpečnosti. A o pár let později ho doplnil Ladislav Kopřiva, což byl Bacílkův předchůdce v ministerské funkci, když zpětně to období hodnotil takto. Ano, to zatýkání odporovalo zákonům, ale tehdy se na to nebral zřetel. To došlo až v pozdějších letech k tomu opatření, že se musí dodržovat zákony. Když jsme začali připravovat tuto dnešní konferenci, rozhodli jsme se ponechat osobní osudy Rudolfa Slánského a dalších odsouzených historiků. Dnes se totiž chceme věnovat především soudnímu procesu, v němž byli odsouzeni. Chceme se zamyslet, v jaké společenské, politické a právní situaci tento a jiné procesy tehdy probíhaly. Jak bylo možné, že se mezi vystudovanými právníky našli tací, kteří byli ochotní se jej aktivně zúčastnit. Byl to jejich pokřivený charakter, co je dovedlo až do této místnosti? Byla to jejich osobní ctižádost, která jim dovolila dělat věci, které by jinak nedělali? Nebo naopak jen prostý strach o sebe nebo o své blízké a neschopnost mu čelit? A především otázka nejzásadnější. Je možné, aby se něco podobného opakovalo i dnes? Odpověď na poslední otázku nám podle mého názoru dává americký psycholog profesor Philip Zimbardo, autor známého stanfordského vězeňského experimentu, který říká: většinu lidí lze v závislosti na situaci opravdu donutit i k nejkrutějším věcem. Jen menšina, něco mezi 10 až 30%, má sílu odolat zlu. Znamená to tedy, že 70 až 90% z nás, kteří tady sedíme a kteří zastáváme jakékoliv funkce, bychom se zcela klidně mohli ocitnout na místech soudců, prokurátorů či obhájců ve Slánského procesu a jednat stejně jako oni? Obávám se, že ano. Slyšel jsem názor, že dnes už se něco podobného nemůže opakovat. Barbarská, nikým nevyprovokovaná agrese Ruska vůči Ukrajině a zvěrstva, která na území sousedního suverénního státu páchá, nám bohužel ukazuje, a už to zmínil pan doktor Jirousek, že naše svoboda a demokracie nejsou samozřejmé. a že opakovat se může takřka cokoliv. Stačí tak strašně málo, tak strašně krátká doba. Vždyť mezi únorem 1948 a popravou generála Heliodora Píky uplynulo pouhých 16 měsíců. A pouhých 21 měsíců uplynulo od popravy rovněž zmíněného našeho kolegy, advokátního koncipienta doktora Jaroslava Borkovce. Jsem velmi rád a vážím si toho, že pořadatelem dnešní konference je nejen Česká advokátní komora, ale i Vrchní soud v Praze a Vrchní státní zastupitelství v Praze. Zástupci všech těchto tří justičních profesí se před 70 lety aktivně podíleli na procesu, kterému se věnujeme. Zástupci všech těchto tří justičních profesí dnes chtějí svojí účastí vyslat jasný signál, že se již nikdy nesmí něco podobného opakovat. Abychom tomu mohli dostát, musíme především podle mého názoru porozumět mechanismům, které pořádání politických procesů umožnily. Musíme vědět, jak je ovlivňuje mezinárodní i vnitrostátní situace, jak je ovlivňuje nálada veřejnosti a tzv. Vůle lidu, která je dnes díky sociálním sítím ovlivnitelná ještě daleko více než dříve. Musíme pochopit, jaké okolnosti přeměňují vzdělané odborníky ve vražedný stroj podporovaný davy šílených občanů, požadujících v tisícovkách petic tresty smrti. Jedině pochopení příčin nám umožní se jim v budoucnu vyhnout. Pokud vyjdeme ze závěru profesora Zimbarda, pak jen sami na sebe a odolnost vůči zlu se rozhodně spolehnout nemůžeme. Za specifických podmínek jsme totiž ku zlu spíše stvoření. Jedinou cestou je si to uvědomit a v dobách klidných vytvořit takové systémové řešení, které bude vědomě čelit především našim vlastním temným pudům a bude schopné se ubránit tlakům těch, pro které je trestní represe ideálním řešením, jak se zbavit svého protivníka, v lepším případě svého mindráku. V případě advokacie řadí mezi systémová opatření především ochranu naší nezávislosti a mlčenlivost, které jsou bohužel v poslední době stále více omezovány. Tu nenápadnou změnou zákona, jindy implementací evropské směrnice nebo novým originálním výkladem zákona. V případě justice jako celku je podle mého názoru nezbytné obnovení osobní odpovědnosti každého, kdo se trestního řízení účastní. Právě osobní odpovědnost těch, kteří mají v ruce tak mocný nástroj, kterým trestní řízení nepochybně je, v posledních letech takřka vymizela. Přitom právě vědomí neodpovědnosti a plnění příkazů nadřízených byly podle mého soudu podstatnými podmínkami, které umožnily vedení politických procesů, včetně toho, kterému se dnes věnujeme. Dámy a pánové, dnes se budeme zamýšlet společně nad osudy těch, kteří se v době složitých a v rozhodný okamžik bohužel vydali špatným směrem. S o to větší úctou pak vzdejme hold těm, kteří se tehdy rozhodli správně. Mnohdy za cenu ztráty svého povolání, poškození svého zdraví a v 252 případech i života. Procesy z let 48 až 52 jsou otevřenou čítankou pro každého, kdo v ní chce a umí číst. Děkuji, že jste dnes přišli. Děkuji všem, kteří dnešní konferenci podpořili. Děkuji Petru Tomanovi a prosím o další příspěvek doktora Roberta Němce. Než se Robert Němec na místo, to znamená do řečniště, dostaví, dovolte mi drobnou poznámku k tomu, jak je v tomhle směru, o kterém hovořil Petr Toman, lidstvo nepoučitelné. Režim teroru zavedl koncem 18. století Maximilian Robespierre. Prohlásil, teror je okamžitá a přímá spravedlnost. Po 2 letech revolučního teroru sám skončil pod gilotinou. Takže nepoučitelnost je zjevně věčná. Vážení páni ministři, milé kolegyně a kolegové, vážení hosté. Je mi ctí přivítat vás jménem organizátora České advokátní komory na konferenci, která otevírá nelehké téma politických procesů mezi lety 1948 a 1960. Mnohé řekli ve svých úvodních vystoupeních již moji předřečníci, pan doktor Jirousek a pan doktor Toman, který je důchodním otcem myšlenky na uspořádání této konference. Doufám, že nebudu opakovat to, co již bylo řečeno. Nicméně pár osobních slov na úvod mi také dovolte. Období let 1948 až 1960 můžeme bez nadsázky označit za jedno z nejhorších v našich novodobých dějinách. Zcela určitě nemusím vyjmenovávat, co vše se u nás v tu dobu dělo. Co je však třeba zdůraznit, je skutečnost, že ke všemu, k čemu tehdy docházelo, docházelo za zdánlivého dodržování tehdejších zákonů, za osobní účasti předválečných absolventů právnických fakult na místech soudců, prokurátorů, ale bohužel také obhájců. Nikdo z nás by určitě nechtěl být v roli tehdejšího soudce, prokurátora ani obhájce. Nikdo z nás by nechtěl tehdy stát na jakémkoliv místě v této soudní síni, jejíž tíživou atmosféru cítíme i dnes. Ale právě proto jsme dnes tady, protože už toto nikdy nechceme opakovat. V této historické síni Vrchního soudu, kde si svůj ortel vyslechla ve zmanipulovaných procesech nemalá řada lidí, chceme a musíme hledat odpovědi na otázky, jak to bylo možné, kde se stala chyba, jaké okolnosti vedly tehdejší společnost, justici a každého jejího tehdejšího zástupce k tomu, že se aktivně účastnili zmanipulovaných procesů a popřeli demokratické zásady, k nímž byli vychováni. A co hůř, co je vedlo k tomu, že vraždám dali punc zákonnosti. Kladu si nejen tyto otázky, ale i další, možná v určitém ohledu aktuálnější. A to, proč je toto téma živé právě nyní. Je to celosvětová krize hodnot demokracie a vlády práva? I dnes, stejně jako tehdy, sledujeme prohlubování komunikační propasti mezi vládnoucí intelektuální menšinou a takzvanými obyčejnými lidmi. Nedávné výročí 17. listopadu, Dne boje za svobodu a demokracii, ukázalo, že roste kulturní a sociální napětí. Zatímco část obyvatelstva oslavuje svobodu a demokracii, jejich součástí bylo směřování naší země do Evropy a NATO, část aktivistů volá po znárodnění a zrušení kapitalismu, jiná část demonstrantů vyzývá k násilnému svržení vlády a převzetí kontroly nad veřejnými médii. To by samo o sobě bylo jistě v pořádku, konec konců máme svobodu slova a svobodu projevu. Ale podívejme se, co se děje kolem nás. V řadě zemí dnešního světa, které byly považovány za kolébku západní demokracie, panuje politická nestabilita. Volby vyhrávají populistické či nacionalistické strany, jinde nejsou respektovány výsledky svobodných voleb. Naši tradiční spojenci ze střední a východní Evropy, jako je Polsko a Maďarsko, prožívají hlubokou krizi právního státu. O tom, co se děje dále na východ, není třeba ani hovořit. Všechny zradikalizované skupiny však mají jedno společné, a to je zásadní zpochybňování tradiční demokracie, jejich součástí je vláda práva, jejich součástí je pak právo, zejména pro nás, pro právníky, právo na spravedlivý proces. Současní politici jsou pod obrovským tlakem, jak řešit krizi veřejných rozpočtů a přitom zachovat sociální smír a vládu práva a nepodlehnout zjednodušeným populistickým řešením. Osobně věřím, že úlohou všech elit v pozitivním smyslu slova je přispět svým dílem k obraně demokracie. Zejména právníci jsou, nebo by alespoň měli být, jednou z těchto elit a jejich společnou povinností bez ohledu na to, zda jde o soudce, státní zástupce nebo obhájce, je veřejně obhájit význam vlády práva a právního státu. Právě v této síni před 70 lety probíhal politický monster proces se skupinou 14 osob v čele s Rudolfem Slánským. Jak to již naznačil pan doktor Toman, budeme se tomu věnovat celý den, ale určitě není na škodu to zdůraznit opakovaně. Bezpečnost, politické instituce a justice pracovaly na přípravě tohoto monster procesu v dokonalé shodě a na plné obrátky. Monster proces zasel v zemi atmosféru strachu a nedůvěry vůči všem, protože se ukázalo, že před státní bezpečností se neubrání ani tak vysoce postavený člověk, jakým byl bývalý generální tajemník komunistické strany. Ukázalo se, že hodnoty jako víra ve spravedlnost a právo jsou pryč, právo na spravedlivý proces se stalo jen prázdným pojmem, stejně jako se prázdnými staly role soudců, prokurátorů a obhájců. Jsme jako organizátoři přesvědčeni, že je zapotřebí si připomínat i nepříjemné historické momenty, abychom je, řečeno s klasikem, nemuseli znovu prožít. Naše dnešní rokování možná nebude příjemné ani milé, ale všichni budeme v této místnosti mít pocit stísnění, někdy možná i slzy na krajíčku, a možná se budeme stydět za ty, kteří ve svých profesích tehdy selhali. Možná se budeme ptát sami sebe, jestli bychom v tehdejších podmínkách a pod tehdejším nátlakem obstáli. Věřím, že nás to všechny povede k zamyšlení nad našimi profesemi, nad důležitostí právě v dnešní době chránit podstatu právního státu. Jak už jsem řekl, dámy a pánové, právě proto tady dneska jsme. Chceme dnešní konferencí společně za celou českou justici vyslat do světa zprávu, že se v budoucnu už k ničemu podobnému nenecháme propůjčit. Nedopustme to. Děkuji. Děkuji, Roberte, a teď poprosím, jak jsem již řekl v úvodu, vzácného hosta, ministra spravedlnosti Slovenské republiky, doktora Viliama Karase, o úvodní slovo. Mimo jiné, a prosím organizátoři této akce, to neberte jako výtku, svým způsobem by vůbec neškodilo, kdyby v úvodu odezněla československá hymna, to znamená i ta slovenská část, protože té problematice, těm hrůzám jste se vy také nevyhnuli. Prosím. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán predsedajúci, vážení páni kolegovia, vážené dámy, vážení páni. Pár myšlienok, radšej som si to spísal, aby som vás dlho nezaťažoval prejavom. Prípad Slánský a spol je študijným materiálom o tom, ako aj najväčšie zločiny možno páchať pri vytváraní zdania sa zákonnosti a dodržania postupov. Boli to ale aj prípady, kde sa ich skutoční páchatelia snažili vytvárať dojem spravodlivosti, ochrany pred vonkajšími vymyslenými hrozbami. A to všetko sprevádzané šialenou dezinformačnou kampaňou, až absurdnými výmyslami, kde je ťažké uveriť, že ich niekto mohol brať vážne. Ale to posledné, čo by sme dnes mali robiť, je pozerať sa na túto dobu s akousi morálnou nadradenosťou. Myslia si, že takéto niečo sa v našej dobe opakovať nemôže. No, môže. Dezinformácií dnes máme v priestore toľko, čo sa súdruhom v 50. rokoch ani nesnívalo. Demokracia je dnes reálne ohrozovaná nenávisťou a klamstvami až v oblúdnych rozmeroch, ktoré je dnes možné takmer bez námahy masovo šíriť cez Facebook a iné sociálne siete. A rovnako by bola ilúzia si myslieť, že tieto lži a hoaxy a nenávisť nemôže mať presahy aj na justíciu. Pretože aj dnes vidíme, že mnohé rozsudky sú vo verejnosti urobené hneď a netreba ani čakať na výsledok spravodlivého procesu. Samozrejme aj na tieto neduhy hľadáme právne riešenia. Nielen na domácej, ale aj spoločnej európskej pôde. Či už je to v boji proti dezinformáciám alebo potieraní nenávistných prejavov. Ale aj tu treba pamätať na jedno. Všetky reformy, aj dobre mienené, zmeny k lepšiemu treba neustále podrobovať testu nehodného vládcu. A tak, aby sa minimalizovalo zneužitie moci, čo sa samozrejme úplne vylúčiť nikdy nedá. Žijeme dobu veľmi krehkú, preto je veľmi prezieravé a múdre si pripomínať odstrašujúce udalosti z našej nedávnej minulosti, aby sme už v zárodku odhalili nebezpečné tendencie, ktoré by nás doviedli k páchaniu rovnakých krivd. Lebo vždy sa nájdú aj dnes ideológie a ušľachtilé ciele, v mene ktorých sa bude vyzývať na potláčanie základných práv a ľudskej dôstojnosti. Tam treba byť na pozore a viesť vyváženú diskusiu aj za cenu straty popularity a spoločenskej prestíže. To sa očakáva od každého občana. O to viac od právnika, ktorému je vzdelaním dané poznanie spoločenských zákonitostí. A to bez ohľadu na to, či vykonáva prax v ktoroukoľvek právnickom povolaní alebo je vo verejnej funkcii. A čo dodať na záver? Len pravdy zdravého rozumu. Očistu a boj za spravodlivosť treba viesť len správnymi prostriedkami. Ľudské práva musia byť chránené bez ohľadu na okolnosti, aj v komplikovaných časoch a nemožnosť tejto ochrany poľavovať v mene nejakých ušľachtilých cieľov. Pestujme navzájom kultúru dobra, dobre spravovanej spoločnosti, normálnych ľudských vzťahov a to je základ aj pre spravodlivé rozhodovania aj v ťažkých chvíľach. Dovoľte mi na záver ešte raz oceniť toto podujatie. Je to už druhé podujatie, ktorého sa zúčastňujem v Prahe, na ktorom osobitne oceňujem odvahu vašu, za to vám patrí úcta a česť, pozrieť sa do zrkadla, mať odvahu urobiť si hodinu pravdy naprieč justičnými povolaniami, mať odvahu pomenovať veci pravým slovom, tak ako sú, bez zahmlievania, lebo to dodáva aj nám, a vrátim sa už tej generácii, ktorá si nepamätá ani 50., ani 60., ani 70. roky. Som síce dieťa revolúcie, pamätám si 17. november, ale práve takéto podujatia dodávajú aj mne vnútornú sílu a integritu pre každodenné rozhodovanie. A za to vám patrí vďaka. Ďakujem pekne za pozvanie. Děkuji ministru Slovenska, nemá to určitě jednoduché, tak jak my máme své vrábely, tak oni mají své kotleby a zítra to nebude jinak, to všichni víme. Teďka poprosím dalšího ministra přítomného, doktora Pavla Blažka, aby přednesl svůj úvodní příspěvek. Děkuji. Tak dobrý den, já děkuji za možnost vystoupit. Začnu v podstatě malinko využít nebo zneužít názvu knihy jednoho ze zde osouzených v tomto případu, a to byl Arthur London, který napsal knihu Doznání. A já se chci tady veřejně doznat, že ty procesy 50. let mě vlastně fascinují celý život. A dovolte mě říct si proč. Já jsem se narodil v dubnu 1969, což je měsíc, kdy nastoupil k moci Gustáv Husák. Začala normalizace a to prosím vás vedlo k tomu, že o těch procesech se v podstatě vůbec nemluvilo. To vedlo mou generaci k tomu, že jsme vlastně byli odkázáni na různé kusy informace typu například, že moji rodiče měli doma časopis Reportér z roku 68 a literární listy. V těch literárních listech vycházely vzpomínky manželky odsouzeného Slánského. Nicméně všechna tato fakta, která byla k dispozici, plus vysílání západního rozhlasu nemohla vést k pochopení toho, co se vlastně tehdy stalo, protože člověk dokázal ještě pochopit, proč komunisté odsuzovali, zavírali, vraždili své odpůrce. Složitější bylo pochopit, proč organizovali takovéto procesy i vůči vlastně vlastním soudruhům a dokonce i vůči těm, kteří dokonce stáli v čele toho převratu, kterému oni tehdy říkali vítězný únor. Na tomto místě bych chtěl na úvod poděkovat českým historikům, kteří po roce 1989 napsali velmi kvalitní knihy o tomto období. Já jsem nechtěl nikoho jmenovat, ale předsáli jsem viděl tu knihu, která se jmenuje přímo Rudolf Slánský, napsal to myslím pan Chuchma, pokud říkám špatně to jméno, velmi se omlouvám. Chci tady říct, že tu knihu jsem někdy v červnu věnoval prezidentu Zemanovi, který obratem přečetl a přiznal se, že četl odzadu, protože ho samozřejmě nejvíce zajímala ta 50. léta. To je to tajemno, to je to mysteriózní tajemno, jak to vlastně tehdy pořádně probíhalo. Historici po roce 1989 objevili, že i ten dopis velkému Metaři, který vlastně spustil to zatýkání, definitivně má možná jiné pozadí, než se tehdy psalo v knihách třeba Karla Kaplana. Objevilo se spousta dalších údajů, co k těm procesům vedlo. Nicméně ve mně ta mysterióznost těchto procesů zůstává pořád. Já jediné, co tady přečtu, protože naštěstí už jsou v dispozici nějaká zahraniční díla, tak bych rád tady přečetl jenom výrok, který je zajímavý a lecos ukazuje, a to je výrok ministra vnitra Kádára v Maďarsku, který navštívil již tehdy vazebně stíhaného László Rajka a řekl mu následující: víme, že nejsi vinen, za tuhle oběť obdivujeme o to víc. Nejde oběť života, nezabijeme tě. Stačí nám oběť morální, pak se postaráme, aby se zmizel. Už způsob toho sdělení je naprosto šílený. Když ještě doplním, že to slovo samozřejmě nebylo dodrženo a László Rajk byl popraven a následně z tohoto procesu se stal ten proces, že tam se objevily určitá kvazifakta, které potom vyvolaly ty procesy u nás, konkrétně s Rudolfem Slánským na spol. Zazněla otázka, jestli se něco takové může opakovat. No, lhali bychom si, kdybychom si říkali, že nemůže. Může. Já myslím, že povaha člověka se nezměnila. Musíme si uvědomit, že nacismus v Německu a komunismus u nás nebyl nastolen pouze tak, že by nějací samopálníci obsadili Strakovku a Pražský hrad. Ale zejména v Čechách a na Moravě, nikoli na Slovensku, tady musím férově říci, ten režim byl nastolen se souhlasem značné části obyvatelstva, čímž se do značné míry dodnes, musíme si to přiznat, lišíme třeba od Maďarska, Polska a států kolem. A to má dodnes svoje důsledky, které si i v naší politice musíme uvědomovat. Řeknu málo. My jsme vlastně jediný stát v Evropě, který ještě do dneška posílá do Evropského parlamentu zástupce komunistické strany. Všude jinde se tak buď to nejmenovali nikdy kolem nás, to znamená třeba Maďarsko, NDR, Polsko, nebo se rychle přejmenovali a udělali to nějak jinak. To prostě má své důsledky a je potřeba si tohleto připomínat a uvědomovat. Jaké poučení do budoucna je z tohoto procesu? No tak zaprvé každý vidí nějaké, to si myslím, že aktuální, je vražedné, odporné sepětí někdy určitých informací z trestního řízení a jejich medializace. Tenhle proces ukázal, jak strašná kombinace je, když orgány činné trestní řízení někoho stíhají a pak v zásadě bez možnosti obrany jakákoliv osoba je ještě nějakým způsobem plísněna v médiích. Dnes již to v žádném případě není systém, to nechci říci, nicméně bohužel jsem často svědkem toho, že tohleto se děje a ty osoby jsou velmi často také zbaveny ochrany minimálně bezprostředně v těch několika dnech, kdy se točí ono, odehrává. To druhé poučení, řekl bych, to je optimističtější. Rudolf Slánský byl souzen správně, ale neprávem. Rudolf Slánský jednoznačně byl jeden z těch osob, které se podílely na spuštění, oni tomu říkali komunisté, nezákonnostech po roce 1948, a v zásadě je správné, že byl souzen. Problém je v tom, že nebyl souzen za to, co spáchal, ale byl souzen za to, co nikdy nespáchal. Ale souzen by tím měl. Optimismus, že já jsem spíš životní skeptik, nikoli pesimista, snad spočívá v tom, že si všichni budoucí malí Stalinové a podobné typy uvědomí, že pokud rozjedou takováto nějaká mlýnská kola, tak se můžou velmi snadno, a stávalo se to velmi často, tady pan předseda říkal Robespierra, tak my si říkáme tady Rudolfa Slánského, že se mohou sami stát obětí takovýchto procesů, které zahájí, s čím samozřejmě na začátku nepočítali. Já myslím, že už mluvím dlouho, takže vám chci poděkovat za pozornost a děkuji organizátorům, že tuhle akci udělali, a stejně mám v tomto sále, který v podstatě znám z televize, takový zvláštní pocit, protože jestli je něco kladného na internetu, je to, že na YouTube je možné sledovat, myslím, tam jsou zatím 2 díly toho procesu, doporučuji všem se na to neustále dívat, že to, co tam oni vykládají na spaměť, je naprosto neuvěřitelné a do dneška pro mě vlastně nepochopitelné, přestože jsem četl ten výrok toho Kádára, tak se pořád do pocitu těch obviněných nebo obžalovaných vlastně nejsem schopen nějak vžít. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu ministrovi, jsem rád, že máme tak mladého pana ministra a že s ohledem na svůj věk si v dané věci pomohl právě knihou Doznání od Londna, kterou já doporučuji všem těm, kteří nechápali, či dosud nechápají, jak je možné, že dotyční se doznali a doznali se tak, jak jsme viděli, teatrálně se vším všudy a nad rámec vůbec pochopitelnosti. Takže v tomto směru říkám odkaz na knihu Doznání, to je byl velmi na místě. A teď poprosím předsedu slovenské advokacie, pana doktora Puchalu, o úvodní příspěvek. Vážení páni ministri, vážení významní predstavitelia českého súdnictva, štátneho zastupiteľstva, zástupcovia akademickej sféry, milé kolegyne a kolegovia advokáti, milí priatelia. Na úvod mi dovolte úprimne poďakovať organizátorom za prípravu takéhoto dôležitého podujatia a tiež za pozvanie pre zástupcov slovenskej advokácie. Osobitne ďakujem vzácnemu predsedovi Českej advokátskej komory, pánu doktorovi Němcovi, ktorý významne prispieva k prehlbovaniu kolegiálnej spolupráce medzi českou a slovenskou advokáciou. Táto konferencia je príležitosťou pripomenúť si obdobie neslobody a krutých prejavov pomílenej ideológie triedného boja, ktorý nám bol na silu vnúcovaný sovietským režimom. Je to zároveň dobrá príležitosť nezabudnúť na to, že toto zlo sa nedialo akosi, že samo, iba na základe externých faktorov, ale za rozsiahlej asistencie časti vtedajších elít, ktoré s týmto zlom kolaborovali. Ako sa veľmi trefne uvádza v pozvánke na toto podujatie, je tu otázka, čo viedlo k tomu, že sa na zmanipulovaných procesoch podielali sudcovia, prokurátori a áno, aj advokáti, ktorí získali dobré vzdelanie ešte pred vojnou v slobodnom Československu. Domnievam sa, že hľadanie odpovedí na túto problematiku môže byť veľmi užitočné aj pre dnešné elity. Preto, že žijeme v slobodných a demokratických štátoch, ešte táto skutočnosť sama o sebe neznamená, že zneužívať trestné právo na politické ciele či osobné pomsty by niektorí nedokázali aj sami a aj bez cudzích podnetov. Tí, čo podrobnejšie sledujete dianie u nás na Slovensku, ste si iste mohli všimnúť, že obavy zo zneužívania trestného práva na kadiaké ciele a pomstu sa z pohľadu viacerých, a mňa až mrazí, keď to mám vysloviť, objavujú aj v súčasnosti. Zároveň ste si ale iste mohli všimnúť, že vo viacerých exponovaných trestných kauzách boli konštatované významné porušenia základných práv. Osobitne sa to týkalo inštitútu kolúznej väzby, a to spôsobom, ktorý podľa niektorých nemal ďaleko od praktík bývalého režimu. Samozrejme, hľadanie nejakých umelých paralel s 50. rokmi by nebolo na mieste. A to najmä preto, že naše najvyššie súdne inštancie nakoniec v týchto prípadoch zasiahli. Napriek tomu je ale zrejme, že úlohou nás, advokátov, ale aj všetkých ostatných justičných povolení je byť vnímavý na takéto riziká. A najmä za žiadnych okolností nerobiť kompromisy v téme ochrany základných ľudských práv. Pripomeniem na tomto mieste aj aktivitu Slovenskej advokátskej komory spred 2 rokov, keď sme do jednoho z najvypuklejších prípadov väzobného stíhania advokáta vstúpili do podanej ústavných sťažností, a to vo forme podnetu tzv. Amicus curiae. Myslíme si, že aj tento náš podnet prispel k prelomovému nálezu ústavného súdu, chrániaceho advokátov, ale aj sudcov či prokurátorov pred neodôvodnenými trestnými stíhaniami. A to práve s cieľom chrániť práva ľudí na spravodlivý proces. Účelové trestné stíhanie advokátov totiž môže, ako veľmi správne uviedol Ústavný súd, vyvolávať zmrazujúci účinok aj na ostatných advokátov a demotivovať ich tak v dôslednej kontrole dodržiavania práv, čo môže mať na spravodlivosť až zničujúce dôsledky. V tejto súvislosti sa vrátim k téme tejto konferencie, ktorou je monster proces Rudolf Slánský a spol. V našich spoločných dejinách zhmotňuje to, kam až môže viesť zneužívanie trestného práva, ak sa premení na nástroj pomsty a hrubého boja o moc. Myslím si, že pre naše elity, či už z oblasti justičného alebo aj iného verejného života, je to veľmi, veľmi užitočná téma na uvažovanie. Preto vám naozaj úprimne ďakujem, že túto tému prinášate do verejnej diskusie práve dnes. Veľmi si želám, aby sa na udalosti, ktoré sú predmetom tejto konferencie, nikdy nezabudlo a boli poučením pre budúcnosť. Zároveň aj s poukazom na to, čo som už uviedol, si úprimne želám, aby posolstvo tejto konferencie padlo na úrodnú pôdu a počuli ho všetci kompetentní v Čechách, na Slovensku, a to všade tam, kde je to dnes najviac potrebné počuť. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Já děkuji předsedovi Slovenské advokátní komory za připomenutí, jak mnohdy blízko je k zneužití určitého postavení a k pocitu nebo přesvědčení, že nezákonnost je za určitých okolností na místě. To je třeba si stále uvědomovat. A teď poprosím předsedu Vrchního soudu v Praze, doktora Dörfla, o příspěvek. Přivítal jsem ho jako domácího pána. Tady jsme si šeptali, jak ta místnost vlastně je krásná. Samozřejmě ona je krásná jen do okamžiku, když odsud jdete na popraviště. Takže to je právě připomenutí toho, co se tady vlastně dělo. Prosím, pane předsedo. Děkuji za slovo. Také dovolte, abych jménem Vrchního soudu v Praze pozdravil pány ministry, také předsedy komor, nejenom advokátních, ale i notářských, exekutorských. Dnes jsem radost z toho nápadu, který přišel od advokátní komory uspořádat tuto konferenci k politickým procesům právě při příležitosti výročí procesu se spikleneckou skupinou Rudolfa Slánského. A o to větší jsem měl radost, že se jako Vrchní soud můžeme organizátorsky podílet na té akci. Bylo to totiž tady, v této historické místnosti, místnosti Velké poroty, kde se velká část ty nejvýznamnější procesy odehrály. Dá se tedy říci, že tato naše budova, tato místnost se několikrát úspěšně, ale nechvalně zapsala do naší společenské historie. Dá se říci, že samozřejmě proces, který tady již byl vzpomenut a s doktorkou Horákovou a celou řadou dalších vlastenců, kteří tady byli odsouzeni opravdu o pár desítek metrů na nádvoří, kousek dál popraveni, na první pohled nemá toho tolik společného s procesem Rudolfa Slánského. Na druhou stranu nebyl to jen Rudolf Slánský, ale byla to celá řada dalších lidí, kteří s úspěchem komunistického režimu nebyli až tak těsně svázáni jako Rudolf Slánský. Ale co mají společné a co tady už zaznělo, je to, že to byla nespravedlnost, která se děla na místě, které by mělo zafungovat jako poslední pojistka spravedlnosti, kde nakonec vlastně vedla naopak ke spáchání opakovaných justičních vražd. Je to opravdu na místě, na tomto místě se k té situaci vrátit a zde z tohoto místa ji vyhodnotit. A přitom nejenom s kritickým zrakem na tu generaci našich předchůdců, kteří seděli na těchto místech, ale také s pokorou k tomuto místu, na kterém může, pokud se věci změní, každý z nás taky třeba stanout. A jak už tady zaznělo, nevíme, která doba nás čeká, ale víme, co jsme zažili a je možné z toho přetavit dobrým způsobem zážitky generace minulé, naší vlastní historickou zkušenost. Tato porotní síň by si možná právě s ohledem na ty významné negativní dopady těch procesů zasloužila stát se muzeem. Vidím nadšení v očích některých pánů historiků, ale na druhou stranu, jaké by to bylo muzeum? Bylo by to muzeum selhání, klíčových historických momentů, ve kterých ti, co tady stáli před námi, selhali, neobstáli. Byl by to teda jiná muzejní síň, než je například v Norimberku slavná místnost jednací 404, kde se naopak zakládaly základy mezinárodního práva poté, co se vlastně podařilo porazit nacistický režim, který tam došel nějakým způsobem historického zhodnocení. A to mě vede k tomu, že my jsme trošku ještě historicky před takovou etapou určitého naplnění těch historických správných vyznění. Naopak, na tomto místě musí zaznít něco jiného. Musí zaznít to, že my jako soudci přiznáváme, že tady naši předchůdci, soudci ve stejných talárech se dopouštili nespravedlnosti. Ano, stalo se to. A jsem rád za to, že tak můžu prohlašovat přítomnosti právě kolegů z ostatních právních profesí, advokátů a soudců. Dá se říci, že každá z těchto profesí nese svůj historický díl viny. Byli to advokáti, kteří neměli odvahu bojovat za práva svých klientů. Byli to prokurátoři, kteří podlehli v podstatě touze nebo té síle režimu, který mohl si dovolit to, co chtěl, naplnit ty příběhy, které si jemu hodili do jejich výkladu dějin. Ale byli to i soudci, kteří minimálně svou lhostejností tomu všemu nakonec přidali to kulaté razítko. Takže ten můj příspěvek spočívá v tom, že v tuto dobu se z tohoto místa nemůže ještě stát mauzoleum. V tuto dobu se z tohoto místa naopak musí zaznívat spravedlivé rozsudky. Tady se má dostat ochrany práv těch, kteří sem přicházejí, a tady se má stát to místo, kde nakonec se ta práva spravedlivě posoudí, bude dopřán spravedlivý prostor pro obhajobu a nějakým způsobem se ta historie bude postupně dál napravovat. Takže na jednu stranu uznáváme svoji chybu, na druhou stranu chceme se distancovat od toho, co se tady dělo, ale za třetí stranu budeme to muset ještě dalších mnoho let prokazovat, že v dobách, které přijdou na tomto místě, tentokrát spravedlnost neselže. A pokud to jsou, nebo pokud to budou tyto myšlenky, se kterými budeme odcházet z tohoto sálu po dnešní konferenci, tak si myslím, že ta konference měla smysl. Takže ještě jednou děkuji a předávám slovo dalším řečníkům. Já děkuju doktoru Dörflovi a děkuju mu taky za to, že připomněl, že přítomní jsou taky šéfové notářství a exekutorské komory, doktor Neubauer, doktor Mlinarčík. A teď už poprosím doktorku Lenku Bradáčovou, vrchní státní zástupkyni, o uzavření toho prvního bloku, programového bloku této konference. A mimo jiné k tomu, co tady odeznělo z úst doktora Dörfla, ano, politické procesy byly mimo jiné specifické tím, že jsme si, to znamená prokurátoři, soudci, advokáti, byli v něčem zcela rovní, a to v otázce selhání. Prosím, paní doktorko. Vážené dámy, vážení pánové, Karel Čapek kdysi napsal, v krizi se pozná, kdo je kdo. A krize jsou dobré právě i od toho, aby se poznalo, kdo je kdo. Dovolila jsem si za nás všechny se zeptat, kdo byli mužové, kteří stáli před 70 lety v této místnosti a vedli obžalobu. Jmenoval se Bohumil Cígler, narodil se 17.10.1906, zemřel 15.12.1974. Byl absolventem právnické fakulty Univerzity Karlovy v období demokratické první republiky. Od září 1939 právním praktikantem, od října 1942 soudcem, od 1.4.1946 přednostou okresního soudu v Kaplici. V témže roce se stal soudcem Krajského trestního soudu v Praze. Od října 1948 byl vrchním odborovým radou Ministerstva spravedlnosti. Od 1.4.1949 do 31.12.1952 stál v čele státní prokuratury. Aproboval praxi dohledu státní bezpečnosti nad prací soudu a prokuratury. je autorem výroku, že státní bezpečnost zdokonalila své metody tak, že od pouhého usvědčení pachatelů přešla k jejich přesvědčování o trestnosti jejich jednání. Jmenoval se Josef Urválek, narodil se 28. 4. 1910, zemřel 29. 11. 1979. Byl hlavním žalobcem procesu, zároveň krajským prokurátorem v Českých Budějovicích. Absolvoval právnickou fakultu Univerzity Karlovy v období demokratické první republiky. Dne 1. 4. 1950 jmenován do funkce krajského prokurátora v Českých Budějovicích. Do roku 1951 působil též ve funkci náměstka státního prokurátora. V březnu 1952 byl kladně prověřen ve výběru prokurátorů pro důležité politické procesy. Od 1. 10. 1953 se stal předsedou Nejvyššího soudu. Politicky registrován nejprve v sociální demokracii, a to ve 30. letech, od roku 1945 byl členem komunistické strany. Zastupoval obžalobu proti Bedřichu Geminderovi a Rudolfu Slánskému. Jmenoval se František Anton, narodil se 1. 7. 1922. Zemřel 25. 9. 1998. Byl žalobcem procesu. Prokurátorem státní prokuratury v Bratislavě. Původním povoláním újezdní tajemník komunistické strany. Po absolvování právní školy pracujících pracoval od roku 1950 jako prokurátor, nejprve státní prokuratury v Bratislavě, poté generální prokuratury v Praze. Od roku 1960 byl prokurátorem krajské prokuratury v Ústí nad Labem. Členem komunistické strany byl od roku 1945. Zastupoval obžalobu proti Vladimíru Klementisovi, Vavrovi Hajdu, Arthuru Londonovi a André Simon. Jmenoval se Miloslav Kolaja a narodil se 23. 2. 1925. Zemřel 1. 12. 2000, byl žalobcem v procesu, prokurátorem státní prokuratury v Praze. Původním povoláním účetní. Po osvobození byl pracovníkem krajského výboru komunistické strany v Gottwaldově. Po absolvování právní školy pracujících pracoval do roku 1952 na Ministerstvu spravedlnosti a státní prokuratuře a od roku 1953 pracoval na hlavní vojenské prokuratuře na úseku kontrarevoluční agendy. Členem komunistické strany byl od roku 1945. Zastupoval obžalobu proti Bedřichu Rejcinovi, Otto Schlingovi a Karlu Švábovi. Jmenoval se Václav Aleš, narodil se 3. 7. 1905, zemřel 16. 11. 1969. Byl žalobcem v procesu. Byl náměstkem generálního prokurátora pověřený vedením generální prokuratury. Absolvoval právní školu pracujících. Od roku 1951 působil jako vedoucí druhého úseku agendy trestní pro věci státního soudu, zahrnující oddělení církevní a vojenské. V letech 1951 až 1953 byl jako náměstek generálního prokurátora pověřen vedením generální prokuratury a poté byl do funkce generálního prokurátora ustanoven. Usnesením předsednictva ústředního výboru z prosince 1957 byl z funkce generálního prokurátora odvolán a schválen do funkce ředitele právnického ústavu Ministerstva spravedlnosti. Zastupoval obžalobu proti Otu Fischlovi, Josefu Frankovi, Ludvíku Frejkovi, Eugenu Leblovi a Rudolfu Margoliusovi. Obhajoba jednání všech těchto mužů s odkazem na tehdy platné právo, fakticky fungující státní moc a pouhé plnění příkazů nemůže obstát v žádné hodnotící úrovni. Nejvyšší soud České republiky ve svých dvou rozsudcích z roku 1999 a 2008 vymezil základní předpoklady trestní odpovědnosti za selhání justičních profesí. Vymezil předpoklady odpovědnosti za smrt osob, které byly nevinně odsouzeny k trestům smrti rozsudkem, na jehož vynesení se soudci podíleli svědomím, že tito lidé jsou nevinní. Takové zásady se potom přiměřeně vztahují i na osoby, které v soudním řízení vystupují v pozici žalobců. A je jedno, zda se označují jako prokurátoři, veřejní žalobci, státní zástupci nebo jinak. Vše při respektování toho, že žalobce je stranou a z toho důvodu je na místě připustit, že jeho vystupování před soudem je vlastně i určitá míra strannosti v pohledu na projednávanou věc. Ovšem je zároveň nutné trvat na tom, že činnost žalobce musí odpovídat, jak říká Nejvyšší soud, alespoň elementárním nadčasovým etickým hlediskům. Jde o kritéria, v jejich světle činnost žalobce musí obstát. A poté, co pominuly okolnosti, do nich se promítaly aktuální politické poměry, doby, ve které působily, evidentně neobstály. Kritéria se v podstatné míře kryjí s tím, co představuje etický fundament výkonu soudcovské funkce. Bylo tedy rozhodující vzdělání, politické přesvědčení, kariérní ambice nebo víra v osudovost? Může takhle selhat každý? Ta otázka tady padla již několikrát. A pokud ne, tak kdo je ten, kdo neselže? A nebo ten, kdo selže? Slovy Nejvyššího soudu jsou to ti, selhali ti, kdož přijali angažmá, které pro své rysy není hodnotitelné mírou dodržení či porušení předpisů, ale jen etickým hlediskem vycházejícím z toho, že se ve svých funkcích propůjčí k tomu, aby svou účastí v procesu přispěli k dosažení naprosto zvrhlého cíle. Jmenuji se Lenka Bradáčová. Vystudovala jsem právnickou fakultu v demokratickém státě. Jsem státní zástupkyní Vrchního státního zastupitelství v Praze. Nevěřím na osud, který nás postihne, pokud budeme dělat cokoliv. Ale věřím na osud, který na nás dopadne, pokud proti zlu neuděláme vůbec nic. A tak považuji za důležité, abychom všichni činili vše proto, abychom se nemuseli ve svých životech rozhodovat tak, jak se museli rozhodovat mužové a ženy, kteří v této místnosti stáli. Abychom se nemuseli rozhodovat v dobách, která umožnila věci, které se odehrály a činy, které se odehrály v této místnosti, abychom zabránili tomu, aby případné další generace v justici, ať jsou to advokáti, soudci nebo státní zástupci, znovu selhali. A pokud i přes naše veškeré úsilí k takové situaci dojde, tak pak si přeji já, stejně tak jako moji všichni kolegové, abychom obstáli. Děkuji vám. Já děkuji doktorce Bradáčové za tento příspěvek, děkuji za personifikaci té problematiky, která ukázala na to, co je velmi podstatné, a totiž, že před rokem 38, 45, 49 byli viníci, ty osoby zapletené do toho systému, jedni z mnoha. A skutečně tyto poukazy jsou velmi důležité. Tímhle ukončím úvodní vystoupení těch, kteří se k nim přihlásili. Velmi jim děkuji.